Takže ahoj, vítejte u dnešního videa a teda v tomto videu bych vám chtěla ukázat mou kolekci short haircut. Short haircut teda mám 6 a myslím, že můžeme jít na video. Takže toto by byla má první short haircut. Je má první a nejoblíbenější. Asi před 2 lety jsem si ji koupila na Bazoši. Vystupuje řekněme v seriálu Detektivka, kde hraje jednu ze 3 hlavních rolí. Líbí se mi na ní její barva a oči, které se k ní neuvěřitelně hodí. Mám ji tedy už 2 roky, ne-li díl, a za tu dobu už jsem jí řekla různými jmény. Nakonec se jmenuje Violeta. Jako další tu mám tuto short haircut. Mám ji hodně dlouho a v mých videích hraje nafintěnou či nafoukanou. Už kvůli těm třpitkám mi ta role k ní sedí. Hraje v seriálu Detektivka jednu z důležitějších rolí. Tenkrát jsem ji získala výměnou za jinou short haircut. Líbí se mi na ní její kombinace barev, že tam má jednou tmavě růžovou, po druhý světlejší a podobně. Jmenuje se Crystal. Toto je má nejnovější short haircut. Je řekněme mourovatá s modrými oky a růžovým čumáčkem. Strašně se mi líbí a baví s ní točit music videa. Mám ji od Loposa Alexy. Jestli na toto koukáš, tak ti chci za ní moc poděkovat. Tato short haircut taky hraje v Detektivce jako Violet a Crystal a jmenuje se Carrie. Na tomto LPS mě fascinuje kombinace barev. Ačkoliv je černá a bílá barva klasikou na částech LPS, neznám moc pečepáků, co by bylo černobílých. Dále se mi líbí oči, ani ne tak velká složitost a možnost vidění v realitě. Černobílé kočky existují, no ne? Každopádně jsem za ní moc ráda a jediné jméno, co se mi k ní hodilo, bylo Carol. Dále tu je takováto hnědá short haircut, která mi neuvěřitelně připomíná Violetu. S Violetou je beru jako sestry. Má modré oči, světlé a jsem tam tmavě hnědou barvu, řekněme srsti a růžový čumáček. Jmenuje se u mě May. A jako poslední tady mám tuto short haircut, kterou jsem scháněla opravdu hodně dlouho, už jen proto, že doma máme černou kočku, který bude letos 17 let. Líbí se mi na něj její černá barva, turkysové oči a celková její jednoduchost. Hraje též jednu z hlavních rolí v Detektivce. Jsem za ní moc ráda a už to bude rok, co jí mám. Jmenuje se Corietta.